Ahoj. Ahoj. Co jsi sestavil tady? Já sestavil takový divný zvuky. Reaguje to jen na ovladač a je to jen a jen na ovladač. Když zamačknu, tak ty zvuky začnou reagovat. A co to je za stavebnice? Bofin 2 F. Aha, dobře. Tak, mám to převést. Taky jo, momentíček. Já jsem tady přivez různý nástavce, takže tady mám jeden, který zní takhle. Jeden zní takhle. Co mi to jenom připomíná? Já právě taky sám nevím. Potom tady mám druhý nástavec. Momentíček. Jejda. A potom tady mám ještě třetí nástavec, který zní trošku, nemá žádný zvuky, ale je taky slyšet. Takhle zní. To bych vůbec neuměla sestavit. Fakt ne, ani podle návodu. Tak to možná jo. No. Ale ten první zvuk, co by připomínal, nevíš? Já fakt nevím. Není to z nějakého filmu, z nějaké pohádky? Já fakt nevím. Ty veteráni nejsou to? Myslím, že jo. S tím kloboukem červeným, ne? Můžeš to ještě jednou zahrát? Samozřejmě. Pavlač. No jo, je to on. Tak jo, tak děkuju. Naschledanou.